Bohatý program pro děti, výstava moderní i historické vojenské techniky nebo třeba soutěže. Tak vypadaly oslavy neválečných veteránů v Praze 2. Nejvíc mě tady zaujaly ukázky techniky a ta možnost, že si děti můžou ošahat a prolíst. Mně se tady líbí, já sem chodím každý rok. Chodíme sem už pravidelně leta. Přispět na veterány, koupit si kytičku. Já jsem strašně moc ráda za to, že se tady můžeme sejít už po 8. A že 7krát jsem to tady zahajovala jako starostka, teďka poprvé ten 8. ročník jako ministryně obrany a že moji kolegové vlastně v tom, co jsme tady založili před těmi lety, tak pokračují. A strašně jsem ráda za to, že tady vidím každý rok částečně stejné tváře, ale těch lidí sem chodí mnohem víc. Lidé mohli po celý den navštívit křížkový háj a uctít památku padlých vojáků položením květiny nebo umístěním křížku s vlastním vzkazem. Kde jinde se sejít v dnešní nelehké době při válečném konfliktu, který je skoro za hranicemi, než na náměstí míru. Přejme si to, aby ten příští rok, až to tady budeme znovu oslavovat, tak aby jsme ho všichni oslavili v míru. A děkujeme všem, kteří bojují za naši svobodu, za naše hodnoty. V rámci oficiálního programu předali starostka Prahy 2 a ministryně obrany ocenění válečným veteránům. Lidé pak uctili padlé vojáky minutou ticha.